Dobrý večer, vážení diváci televize Barando, vítejte u Jasně a stručně. U každodenní glosy nad aktualitami dne. A ta první glosa se týká dalšího průšvihu. Mně už je to trapný opakovat, ale opět skolaboval systém státu, který měl něco evidovat. Po e-shopu na dálniční známky, který skolaboval loni, po systému rezervací. Pro očkování, který skolaboval v lednu, tak březnu tohoto roku skolaboval systém na sčítání lidu. Já na to nemám slov. Jo. Sčítání lidu se koná jednou za deset roku, takže deset roků se to připravovalo. Zhruba rok se hovoří o tom, že nebudou ty sčítací komisaři, že jejich dominantní úloha při zjišťování tedy výsledků sčítání lidu je minulostí, protože máme epidemii, protože máme pandemii a proto klíčovou součástí toho sčítání bude online sčítání, kdy po internetu si tam najedeme, klikneme si na sčítání, CZ a tam si všechno najdeme a vyplníme. Prdla Šest hodin potom, co ten systém byl zprovozněn, tak skolaboval. Odpovědní činitelé, reprezentovaní Jolanou Voldánovou, tedy mluvčí statistického úřadu nebo toho sčítání, říkali, že neví, co se děje, že to nebylo tím, že by se tam přihlásilo nějak moc lidí, jo, že v 6 hodin ráno, většinou v sobotu, se nepřihlásí zrovna nekonečný množství zájemců o sčítání. Jo. Že tam mají nějaký problém. Ten problém spočíval v tom, že se to nějak zaciklilo a, to, zaciklilo a tak. A že to prej opravějí. Opravili to v sobotu odpoledne a je z toho hroz, hrozivá vostuda. Představte si to, že to sčítání, stojí přes 2 miliardy korun. Měli 10 let na to, aby to připravili a rok vědí o tom, že je tady epidemie a 6 hodin po začátku to skolabuje. To je neuvěřitelné. Já bych chtěl jenom zmínit, že za ty různé IT systémy jsme posledních 15 letech opravdu zaplatili stovky miliard korun, slyšíte dobře, stovky. Jo. A za údržbu těch různých registrů a systémů platíme miliardy korun ročně. A pokud člověk, občan má od státu něco pohodlně dostat, tak to prostě nefunguje. Tak to prostě nejde. Mimochodem hovoří se o na závislosti státu na různých těch firmách, který vyrábí tyhle ty systémy. Zajímavý je, že ten sčítací software, ten systém, dávala dohromady firma OK System, což je úplná, úplně ta samá firma, která už desítky let funguje na Ministerstvu práce a sociální věcí. Takhle, proč to dělala zrovna tahle firma nebo jiná, a ne jiná, to já samozřejmě nevím. Mě na tom ještě zaujala jedna věc. A to byl šéf statistického úřadu, který říkal, že neví, proč by odstupoval, že to nic jako není, že on za to nemůže, že to ta dodavatelská firma a že jí vyučtuje pokutu. To je fajn, pane předsedo. Akorát někdy je člověk odpovědný za věci, který nezavinil. Já chápu, že to zavinili ty programátoři, ale vy jste předseda, který tomu měl zabránit a předcházet. Tak. To, bylo, to byla glosa nad tím sčítáním a nad tím víkendovým průšvihem. A teď jedna věc, která šokovala podle mého názoru každého z biznesu. Zemřel Petr Kellner. Při tragické, nehodě, při tragické nehodě ve Spojených státech zemřel nejúspěšnější český podnikatel a majitel firmy PPF, což je mocný finanční holding, který v České republice mimochodem vlastní třeba Airbank, Home Credit vlastní televizi Nova, vlastní PPF banku a také O2, tedy mobilního operátora a celou řadu dalších věcí. Víte, na jeho hodnocení bude ještě čas. Na hodnocení toho, co české společnosti a české ekonomice Petr Kellner přinesl, na to bude ještě čas. Teď je čas pěty, protože tragicky odešel nejúspěšnější Čech. Nejúspěšnější Čech, já vím, Máme spoustu oborů lidské činnosti, máme vědu, umění, ale i také podnikání. A v každé té oblasti společenského života, ať už jsem říkal třeba věda nebo umění, ale i podnikání, máme své špičky, svoje mimořádné talenty. Jo. Každý, ten obor, každý ten obor vyžaduje jiné schopnosti, jiné znalosti. Proto nechci poměřovat špičky našeho umění nebo třeba univerzitní špičky, vědecké špičky s nejúspěšnější podnikatelem. Ono to ani nejde. On byl prostě mimořádný talent, mimořádný talent, který dokázal vybudovat holding, který působí ve 30 státech světa. A Myslím si, že na dlouhou dobu, na dlouhou dobu naše země... Uh, nám nedá takhle úspěšného podnikatele. V 56 letech odešel. Je to strašně brzo a je to samozřejmě strašná ztráta.